Dobrý podvečer, vážení přátelé. Jak jistě všichni dobře víte z našeho programu, tak dnešním hostem studia Beta je docent Radim Valenčík. Pane docente, přeji dobrý večer a vítám vás opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer všem. Samozřejmě teď první věc, kterou se budeme bavit, tak je to svinstvo, kterou udělali s Národohospodářskou fakultou, že jí sebrali tu akreditaci. Já se domnívám, že to je nic jiného, to není, než pomsta panu docentu Ševčíkovi. Protože to, co s ním provedli, to, co tam provádějí, to je neuvěřitelné. Já jsem si od vás samozřejmě přečetl to odůvodnění a řekl bych, že to je snůška lží a polopravd. Jak to cítíte vy? No, já to beru taky tak. Jsou tam velké nepřesnosti, vyskytují se až příliš hustě, bych řekl. Je tam spousta nestandardních kroků, které nemají precedent ve vztahu k jiným. Já bych použil spíš slovo, že je to dlouhodobě trvající šikana, která by snad mohla být i z právního hlediska takto posuzována. A je to něco, čemu by ta akademická půda měla čelit, protože akademická půda má určité atributy, které dělají výjimečnou z hlediska uchování odolnosti vůči vnějším vlivům, pokud by akademici chtěli, a já jsem přesvědčen, že pořád jich je ještě dost. A i z tohoto hlediska je akademická půda jedním z důležitých atributů státnosti, protože je, víte, vědecky poznaná pravda má přece jenom určitý status, který vznikl vývojem v určitých historických kontextech a na který je možné se odvolat. Tady ty procedury prověření toho, co je pravdivé a ne, co je evidentní a ne, jsou přece jenom historicky vyladěny, takže by podle mě je na čase, aby akademická půda taky o sobě dala trochu vědět. Zatím to tak ale nevypadá, protože jak jsem se tam dočetl, už v tisku tedy, tak ti studenti s tím rozhodnutím v podstatě souhlasí. Tam dotázka, kteří studenti. No. Studenti té fakulty, kteří toho docenta Ševčíka znají, tak on má plnou jejich podporu. On má prakticky podporu celé jejich fakulty. Já, protože jsem členem vědecké rady této fakulty, tak znám nejenom to stanovisko, které přijala fakulta k tomu poslednímu kroku, který byl podniknut, tak i názory ostatních členů a všichni členové vědecké rady podporují ten rozbor, který pro děkanka udělala a zaslala ji příslušným kompetentním místům. Dneska jsem byl na dvou malých obhajobách disertačních prací. To jsou práce, za které se uděluje titul PhD. Jejich obhajoba předpokládá publikování nejméně dvou článků v impaktovaných časopisech, čili to je opravdu jako hodně vysoká liga. Obě práce byly na hodně dobré úrovni, že jsme měli jenom dílčí připomínky k jejich dopracování. Autoři obou prací měli články v impaktovaných časopisech zahraničních a měli vysokou úroveň. Mně si stěžují známí z akademické sféry, že často posuzují práce, které mají velmi nízkou úroveň, a musím říct, že mně se to ještě na Národohospodářské fakultě nestalo, jo? Je něco, je to prostě útok proti špičkovému pracovišti. Já si taky myslím, a ještě další věc. Kdo teďka teda, já jsem se nikdy nedočetl, po tom, že byl odvolán pan docent Ševčík z pozice děkana, tak jsem se nikdy nedočetl, anebo mi to uniklo, kdo vlastně byl jmenován místo něj? Statutární zástupkyně, paní docentka Zubíková. No ale ona už měla oficiální jmenování, nebo je to jenom dočasné řešení?
Ona je pověřena zastupováním ano. odvolaného děkana docenta Ševčíka. Dodal by... A připravují se nové volby. Tak. Teď je takovou otázkou, že probíhá spor, jestli se jich může zúčastnit docent Ševčík nebo ne. A není žádný zákon, který by mu možnost účasti omezoval. A proto to jsou šikanózní kroky už nejenom proti osobě docenta Ševčíka, ale je snaha zastrašit všechny členy té fakulty. A to je něco, co už je hodně nezvyklé na akademické půdě. Navíc v podmínkách, když on má plnou důvěru většiny akademické rady, etické komise fakulty, ale i studentů. Studenti ho mají rádi. Tam, co se ukázalo, tak ty útoky udavačsky byly od lidí, kteří odešli z fakulty, protože nedokázali právě udržet tempo v oblasti vědecké práce a studijní disciplíny. A dopadlo to tak, že udávali a dokonce nepravdivě, dokonce i dnes musela přiznat, že ten student jim lhal a omluvit se za to. Ale nicméně i tak jsou využívány tyto argumenty těch pochybných lidí, jsou využívány tímto způsobem. Je to velmi specifická situace a já říkám, že všechno má určité své meze. Nic se nemá přehánět. Pane docente, já jsem si četl takové vyjádření nějakého, a nevím, jak se jmenoval, já si ty jména nepamatuju, nějakého akademika, který do toho má co mluvit, a ten tam hovořil jako v tom smyslu, že by bylo nejlepší celou národohospodářskou fakultu rozpustit a zrušit. A já jsem to nečetl, a jaký důvod uváděl, jaký k tomu měl... Že to má velmi nízkou úroveň, že tam nejsou odpovídající výsledky, jo, a zkrátka já jsem si říkal, no tak tady to už je úplně jasný útok, oni chtějí dostat a nevědějí jak Ševčíka mimo akademickou půdu, tak mu zrušej fakultu, to se přece dělá na úřadech obecních a městských, když tam je některý nějaký vedoucí odboru, který se jim nehodí, který jim tam šlape na perka, no tak se zruší odbor, tím pádem on nedostane nemá šanci, že ho tam být zaměstnán. No a pak se to jinak přejmenuje a naberou se tam všichni stejní lidé, kromě jeho. Takže takhle já si představuju, že asi nějak plán je s tou národohospodářskou fakultou ekonomické školy vysoké. To je velmi obtížné, protože přece je to jenom akademická půda, administrativní půda, ze které by taková iniciativa vzešla, je přece jenom podřízenou a nemá ten status společenského chránění. Mě by zajímalo, kdo to byl z akademiku, protože ta fakulta má jedny z nejlepších výsledků a uvedu jenom příklad, dva absolventi této fakulty jsou dneska v bankovní radě, což je nejvyšší ekonomický orgán. Ona připravila nejlepší absolventy. No právě mě to zarazilo, protože už jsme se o tom bavili. Prostě člověk lhal. Jo, ale jsou takový slizouni na akademické půdě, kteří nic neumí a honí kariéru tím, že pomlouvají. Já skoro jsem si nenapsal to jeho jméno, no, protože já jsem to tehdy četl na Novinkách, to bylo taková stať, jo, a já jsem si říkal, no hele, tak oni chtějí zrušit fakultu. A já právě jsem věděl, že jste říkal o tom, že to je jedna z nejlepších fakult, kterou znáte. No skutečně, jako to není tak, že by jako chtěl chválit za každou cenu, ale a to všichni ale vědí, jak akademičtí pracovníci, jo, kteří se pohybují v této branži. Pane docente, spadá vysoké školství do rezortu ministra školství anebo do ministerstva pro vědu a rozvoj? No, samozřejmě pod vysoké školství věda a rozvoj je vlastně minister bez portfeje. On má velmi omezené pravomoci. Jak se na to tváří na tenhle ten problém ministr školství, pan Beck? No, ten přece byl navštívit rektora a tlačil na něj, aby odvolal Ševčíka, to je známé. To. Ale není to v jeho kompetenci, prostě vyvíjet tlak na akademickou půdu, to je něco, co tady nebylo. Jo? To je něco, co úplně je v rozporu s polistopadovým vývojem.
Tak ono toho tady je u nás víc. Nebo možná je, to není v rozporu s polistovaným vývojem v roce 39. Ano, to byly zavřené vysoké školy. S tímto polistopadovým vývojem to svým způsobem koleruje. Ano. Tak ono, u pana ministra jsem se dočetl, že on má nejdražší byt, mu platí stát vůbec ze všech členů vlády. A přitom je to minister, který je poměrně neviditelný. No tak já jsem nečetl, bývalo to tak, že vždycky, když někdo reprezentoval akademickou půdu, tak se vědělo, že je odborník a sáhl si na to napsat kvalitní výstup, který prošel mezinárodní oponenturou a zanechal nějakou stopu v rozvoji vědy. No, takže tak. Jak si myslíte, že to všechno dopadne, nebo už je to, že tu akreditaci jim sebrali, to už je konečná, nebo se to ještě může nějakým způsobem zvrátit? Ale nikdy není žádná konečná, teda myslím jako teďka jako situace, která by byla konečnou. Já si myslím, že to bude pokračovat ještě hodně dlouho a že i tříbení názoru na akademické půdě bude pokračovat, protože kdyby ona ztratila důvěru veřejnosti, tak nedovedu si domyslet, jak potom budou chtít akademici se obracet k veřejnosti pro podporu, aby měli víc peněz. Za co? Za to, že zrazují akademickou půdu? Jo? Rozumíte? Ano, ano. To je, ona bude se muset ozvat. A myslet si, že lze ty, kteří podávají kvalitní výstupy, kteří rozumějí řemeslu, že je možné nějakým způsobem tak likvidovat jako v administrativní oblasti, tak ten, kdo si to myslí, tak neví, o čem to je. Prostě nejde to tak jednoduše. Jdeme na další téma, který by mě zajímalo vaše názory. Náš premiér byl v Bílém domě. A jel tam samozřejmě jako odměnu za to, že jsme jim nechali vydělat. Jak hodnotíte jeho, jestli jste viděl to jeho vystoupení, mě tam připadal jak zaprvé jak žáček před kantorem a na druhé straně ten kantor, ten už je tak senilní, že si musel pomáhat papírkem, aby věděl, o čem má hovořit, protože, jak známo, pan prezident Biden si pletl Českou republiku s Čečnou. Tak, no on si plete mnohem významnější položky, že jo. Ale jednak tam je zajímavé, že pan premiér jel na setkání s Bidenem přes Longley, přes centrálu CIA. Ano, ano. Takže to samo o sobě něco vypovídá. Asi tady někdo chtěl prodemonstrovat, kdo je skutečným vládcem ve Spojených státech. Že Spojené státy jsou už zemí, která se netají tím, kdo se tam dostal k moci a nastrkává figurky. Takže v tomto smyslu ta cesta byla poučná a tomu odpovídá i to vystoupení. Já jsem si spíš všiml takové zajímavé věci, že redaktor, zástupce šéfredaktora Lidových novin Petr Kolář, který nemá nic společného, teda respektive není to diplomat Petr Kolář, který myslím teďka skončil na hradě, teda začíná na Hradě, že jo? Který se zasloužil o tu sochu maršála Koněva, jestli ano, si pamatuje. Ano, ano. A to byl jeho syn od Ondřej. Petr Kolář, jo? Co, jsou dva Petři Koláři, nebo jich je víc, tak ještě nějaký zpěvák, jak jsem zjistil, když jsem k tomu háněl podklady. Tak tento novinář Petr Kolář, to je poměrně mladý člověk, tak už napsal druhou dost kritickou analýzu vystoupení teďka Petra Fialy, ale předtím v pořadu CNN Prima News, tak v diskuzním pořadu mám dojem, že to byl pořad 360 stupňů, tak vystoupil velmi kriticky hodnotil účast Danuše Nerudové v
diskuzi jako lídru do europarlamentních voleb a porovnal to s výkonem Kateřiny Konečné, která excelovala podle jeho názoru, ale podle názoru i většiny těch pozorovatelů. A to je taková docela zajímavá věc, protože Danuše Nerudová je připravovaná jako náhradní sled, až bude natolik zdiskreditovaná vláda Petra Fialy, tak bude snaha je nahradit obdobnými figurkami, ale jakoby neopotřebovanými. A on tímto hodnocením, myslím, že jí ubral hodně bodů a je to natolik zkušený novinář, ví, že kariéru mohou dělat jenom ti, co jsou hodně poslušní, čili to, co napsal, je, i pokud se týká Fialy, tak je patrně i určitým signálem toho, že v těch hlubších strukturách to vře, že jsou tam určité rozpory a že i tímto způsobem to potom probublává na povrch. To je podle mě mnohem zajímavější. Jo? A je to i signálem toho, že k tomu vnitřnímu pnutí, neli k rozkladu v oblasti přímo té globální moci, dneska dochází, ono se to projevuje v jiných oblastech. A dochází mimo jiné i proto, že si ti, kteří tahají za nitky té globální politiky, kteří si myslí, že když mohou si tisknout dolar z ničeho a kupovat za to cokoliv, včetně lidských duší a rozestavovat vyprázdněné osoby po celém světě, aby přes ně prosazovali to, co chtějí, aby je řídili pokyny, protože dotyční nemají žádné vnitřní zábrany, tak že si začali porcovat kůži medvěda, ještě než tento byl uloven, a že tam došlo patrně k tomu, že i uvnitř toho jádra globální moci jsou určité střety, tak ti, kteří se přímo angažovali zejména v dění v oblasti Ukrajiny, tak dneska vidí, že se jim nemusí vrátit ty prostředky zpátky, tak aby tu svoji pozici udrželi. Tím se chovají stále agresivněji, téměř ženou si je do jaderné války a proti tomu jsou tam zase síly, které říkají, tak všeho do času a nic se nemá přehánět. Jo? A to dneska vybublává a probublává se až na povrch toho, co dokážeme sledovat. Já právě mám dojem a obavu, protože vidím, že jsou začínají být, ku podivu i na mainstreamu, poměrně kritické články vůči Fialově vládě a velice ostře se do nich pouští i Kalousek. Tak mám takový obavě, to je moje otázka na vás, že pokud neuspěje pětikoalice v evropských volbách, a já bych si to moc přál, takže není vyloučeno, že ta globální mocnost se rozhodne je vyměnit právě za ty neokoukané tváře. Ale pane docente, myslíte si, že by paní Nerudová, protože to není žádný duševní gigant, když jste mi takhle slyšel, tak to je něco strašného, že by byla schopná něco řídit? Ne, ale je schopna být řízena. Když podívejte, každý politik vždycky v historii, a týkalo se to i feudálu, kteří byli zdánlivě neomezenými vládci, nebylo to tak, vždycky měla nějakou roli církev, vždycky měli nějakou roli finanční skupiny, vždycky měli nějakou roli na nálady veřejnosti, vždycky museli respektovat rozložení sil zahraničních. Čili každý panovník nebo každý šéf v oblasti národní politiky, čili v prezidentských režimech prezident, v neprezidentských předseda vlády nebo kancléř, tak zaprvé je schopen si uchovávat určitou vnitřní identitu a má určitý prostor pro to dělat autonomní politiku. Politikové, kteří to dokázali, já uvádím příklad dvou, aby se vědělo, že Německo ne vždycky bylo v takové situaci, v jaké se nachází dneska, tak to bylo třeba Willy Brandt nebo Helmut Schmidt. To byli výrazně autonomní politici, byli schopni vnímat rozestavení sil a dělat politiku
jak se říká, takovou u nás je spojena zejména vždycky se jménem Štrouga, politiku možného, možná by byli schopni dělat i v některých věcech politiku lehce nemožného, jo, pro ochranu německých občanů a německých zájmů. V tom stylu tehdejší skutečné sociální demokracie, když to řekneme tak. Ano, ano, ano. Takovým výrazně méně autonomním politikem, nebo výrazně neautonomním politikem, teda výrazně až trošku více autonomním politikem, tak byl francouzský prezident de Gaulle, de Gaulle. Že, který už když potom odcházel, tak je znám tím svým výrokem, když se loučil s Kanadou v provincii Quebec, původně francouzskou kolonii, tak se loučil se slovy, ať žije svobodný v Quebec, že jo? Aby vyrobil i při svém odchodu dostatečně velký politický průšvih. Tak to byl výrazně autonomní politik, kterého bylo velmi těžké krotit, ale on tím svoji roli, jakou se hrál během druhé světové války, na to dejme tomu i měl určité oprávnění a právo. Takovým přiměřeně autonomním politikem byl Giscard d'Estaing, nebo u nás známější a dejme tomu i oblíbenější Mitterrand. Ale ta doba Mitterranda, Helmuta Kohla, také Helmut Kohl měl ještě určitou dost výraznou autonomii. Tak tato politika od určité doby skončila. Ano. A kromě Orbána Fica, předtím toho v Polsku předsedy vlády, před to byl Morawiecki. Tak ta skončila a jsou dosazovány dneska figurky typu von Lehnové, Macrona, Schulze v Německu. To jsou politici, které mají nulovou míru autonomie a řídí se pokyny cizí moci, moci, která je mimo danou zem, která si dosazuje figurky a dosazuje si v té zemi, kde se takové to hlavní jádro té globální moci nachází ve Spojených státech. Já vždycky říkám, Spojené státy jsou supervelmoc, jejich hvězda pohasíná a supervelmoc s vetřelcem globální moci v těle, že jo. A v tomto světě, on má ještě jeden zajímavý takový atribut, že při tomto rozestavení sil, tak si ti, kteří jsou silnější, řeší svoje problémy tím, že se pokoušejí přenášet na ty slabší. U nás je ten přenos dvojitý, že jo. Spojené státy jako velmoc bezprostředně ovládaná současnou globální moci. Není náhodou, že prostě Biden vypadá tak, jak vypadá, že Fiala k němu cestoval přes Longley, takhle si přenáší své problémy na Evropskou unii, včetně Německa. A Německo zase své problémy přenáší na nás. A je neuvěřitelné, a tady bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří ještě nerezignovali z naší země, i těm, kteří zde žijí a chtějí do budoucna žít a třeba si vyřizují občanství a rozhodně nejsou proti těm, kteří s námi chtějí sdílet osud a pracovat a odvádět daně a vzdělávat se a podobně. Budeme taky potřebovat některé z nich, ty, co tady se nebudou chovat jako paraziti, tak, a kteří se také zasloužili o ekonomiku naší země, ať už jsou to Vietnamci, Ukrajinci a podobně. Je potřeba vidět, že oni pozitivním způsobem přispěli k naší ekonomice. Pak je tady ještě jedna komunita, která si zaslouží úctu. U nás žije spousta Holanďanů na stáří, kteří sem přišli, aby zde si užívali za své úspory, což je pro naši zemi velmi významné. A pokud já vím, zejména v Pošumavi, kde jich spousta má chalupu, tak jsou místním obyvatelstvem vnímáni velmi pozitivně, že zapadli mezi nás. Tak všem, kteří jsou schopni zvýšit tu odolnost naší země natolik, že ona se ještě těm ekonomickým problémům nepoddala. Pořád to ještě naše ekonomika funguje a já jsem přesvědčen, že ustojí ty obrovské tlaky, že prostě ta naše země to zvládne. No jo, pane docente, jenomže my jsme tady, nad námi visí Damoklův meč. Pan ministr Rakušan lhal národu, vyloženě v hrdlo lhal, když tvrdil, že i byť Česká republika podepsala v Bruselu migrační pakt, takže vyjednal pro Českou republiku výjimku, protože na počet obyvatel
máme největší procento migrantů nebo utečenců z Ukrajiny, takže na nás nebudou uplatňovány ty šílené sankce pro přerozdělování těch muslimských a afrických migrantů, kteří se valí do Evropy. Není to pravda. Co není říkáte? To pravda, ale o této vládě si nelze myslet nic dobrého. To jsou lháři, on tím spojil dvě věci. Jednak chtěl udělat naše obyvatelstvo vstřícnější k imigraci z Ukrajiny a na druhé straně tím chtěl zmírnit kritiku toho svinstva, co se podepsalo. Hmm. Ale uvidíme ale ten ono vývoj ekonomicky. Dál a čím více budou naše média podporovat tuto vládu a nedají od ní ruce pryč, vy jste sám říkal, že už tady náznaky jsou. Jsou, a ano. Náznaky, které mají i hlubší zázemí. A nejde jenom o to nahradit je stejnýma i ještě horšíma. Jo? To je právě ta ostuda, kterou si udělala Nerudová, tady tomuto manévru podstatně ho stížila, jo? Protože ona byla připravovaná pro tento manévr. Tak v této situaci bude docházet k určitému rozštěpení, které paradoxně třeba na jehož nějaké určité části bude stát třeba Kalousek, který ne, že by byl andílek boží, to rozhodně není, že jo? Ale na rozdíl od ostatních má určitou míru vnitřní identity, má, dělal politiku určité míry autonomie, neposlouchal všechny příkazy, trochu mu v tomhle pomáhalo i to, že měl přes Schwarzenberga inside informace, co je možný si dovolit a co ne. A to tahle vláda nemá, ona je úplně odříznutá od informací a úplně bezvýhradně. Jo, z pozice vyprázdněnců se řídí pokynama, což je obrovský riziko pro národní bezpečnost, když to řeknu takto. Já jsem měl na mysli onu klauzuli, že za každého odmítnutého migranta, protože máme dostávat 30 tisíc ročně, tak za každého migranta bychom zaplatili pokutu asi 250 tisíc korun přepočtu na naše peníze. Takže tohleto, buď bychom měli tady zahlceno, protože umíte si představit 30 tisíc lidí, podívejte se, co se děje na západě s těmi lidmi. Já jsem se hnedka přečetl, zrovna, když jste pedagog, že Německo přiznalo velké problémy ve školství všech typů škol právě s těmi studenty, dětmi migrantů. Oni jsou nezvladatelné, oni jsou nevzdělatelné, ty děti, a agresivní, vůbec se nebojí napadat kantory, říkám, na všech úrovních školy. A toto my si sem díky panu Rakušanovi a podobným i před ním, tak to si sem chceme dostat? Ano, to bude obrovská zátěž, musíme s ní počítat, ale my to zvládneme. A teď řeknu takovou optimistickou vizi. Zdánlivě odejdu bezprostředně od těch problémů, o kterých povídáme, ale považuji to za dost zásadní. Já se domnívám, ve všech diskuzích, ty, které máme, až jsou online, každý se jich může zúčastnit, pěstování vize, tak vždycky zdůrazňuji. Základním východiskem orientace v tom, co se děje v těch turbulencích, které budou ještě větší, tak základním orientačním východiskem je pochopit tu obrovskou historickou změnu, kterou prochází celá naše civilizace. A problém je v tom, že ona je chápána odlišně a většinou nesprávně. Někteří říkají, že to je průmysl 4.0, tedy digitalizace a uvolňování člověka z bezprostředního pracovního procesu. Druzí říkají, že nazrál čas pro znárodnění konečně, aby jsme to bohatnutí o bohatých a chudnutí chudých nějak zastavili. Já se domnívám, že nejlepší a nejnározornější taková představa o tom, co nás čeká za proces, je, že to je změna srovnatelná s průmyslovou revolucí, která se netýkala jenom
oblasti průmyslu nebo oblasti ekonomiky, oblasti hospodářství. To byla změna, která znamenala, že se změnila podoba státu. V podstatě došlo k překonání feudálního systému parlamentním kapitalistickým systémem. Například je to obdoba velkých revolucí v Británii, ve Francii, i v Prusku, tam to byla spíš revoluce zhora, což je také nesmírně zajímavé, protože ona byla motivována sjednocením německých států. A bylo tam spousta peripetií, byla tam spousta událostí tragických a zase lepších. Vzpomeňme si jenom třeba na rok 1848 u nás, jako už jeden z posledních dozvuků už té vrcholné fáze toho průběhu těch doprovodných jevů v té oblasti politické, které tento prasazování té průmyslové revoluce doprovázely. A tím nejdůležitějším bylo, že moc vlastníků půdy střídala moc vlastníků kapitálu. Jo? Proto to byl konfliktní proces, protože nové střídalo staré a rozhodující bylo, že se začal prosazovat sektor průmyslu, jo, který tyto změny podmínil. A ten proces trval hodně dlouhou dobu, jo, 300 let minimálně ta jeho dynamická fáze. My procházíme podobným obdobím a na rozdíl od průmyslu, který se zrodil z řemesel a který střídal to vládnutí zemědělské výroby a tudíž v Anglii landlordů u nás pozemkové šlechty, tak tentokrát to bude sektor, který se prosadí oproti sektoru průmyslu a s ním spojených služeb, většinou neproduktivních, to bude sektor produktivních služeb, což je vzdělání, péče o zdraví, výchova v rodině, výchova působením ze strany společenských institucí a sociální práce, ale i třeba lázeňství. Ten celý sektor, který cílí na to, aby člověk mohl co nejvíce nabývat schopnosti, co nejlépe uplatnit a také co nejdéle si je uchovat, proto i to zdravotní si tam hraje důležitou roli, tak bude dominantní, on se postaví na své nohy, tam se budou vytvářet většina ekonomických hodnot a budou zůstávat jako zdroj akumulace, tam budou probíhat nejdynamičtější inovace, tam nalezne nejvíce lidí zaměstnanost. A teďka spoustu lidí si nedokáže představit, kdo se tam v tom sektoru všechno uplatní. To zdánlivě bude tak, že fabriky budou pracovat téměř bez lidí a kde ti lidé, co pracovali ve fabrikách, kde najdou uplatnění. Já říkám, že jedním z nejvýznamnějších odvětví, které bude pořád hladové po tom, aby mělo kvalifikované zaměstnance, kvalifikovanou pracovní sílu, tak bude pod odvětví sociální práce, a to zejména v oblasti překonávání handicapu a překonávání vyloučení z nejrůznějších důvodů vyloučení, z ekonomických, část obyvatelstva je vyloučena z toho své plné účastí rozvoje a uplatnění schopnosti na společnosti, protože se dostala do stavu vyloučení z ekonomických důvodů. I z důvodů, že přichází jako migranti a nebyly jim vytvořeny podmínky, které by jim umožnili a stimulovali je k začlenění, protože tento proces je nesmírně obtížný a když tam není péče cílená, tak prostě oni se uzavírají samozřejmě do enkláva, působí jako dokonce protispolečenský fenomén v určitých případech. Víz Francie, že jo, předměstí Paříže, složitá situace v Marseille a podobně. A dneska se to přeneslo do Německa. Dneska není ani Vídeň úplně bez problému. Takže to odvětví reintegrace společnosti, těch, kteří v té společnosti žijí, nejrůznějšími formami v nich bude hrát důležitou roli kvalifikovaná sociální práce, tak to bude vyžadovat obrovské množství lidí a je potřeba také, ale aby právě ten vzdělanostní systém tento bezprecedentní historický manévr zvládl a byl schopen přeorientovat ty, kteří dělali u pásu, tak aby je byl schopen přeorientovat na to, aby byli schopni efektivních sociálních kontaktů a napomáhat tomu procesu. To bude strašně obtížné, ale já jsem optimista v jedné věci, že právě náš středovný prostor, právě protože vždycky byl pod nátlakem
imigrace i nájezdníků z východu, že on chránil Evropu, protože ta atlantická část byla chráněna moři a oceánem. My jsme neměli nebezpečí, že do podstatné části Evropy budou přijíždět piráti a plundrovat. Toto byla část spíše ostrovů ve Středozemním moři, ale už ne třeba atlantického pobřeží. Naopak, ty země expandovaly a kolonizovaly ty ostatní země. Zatímco ta střední Evropa, třeba i bývalé Rakousko, později Rakousko-Uhersko, ale třeba i Polsko, se bylo takovou ochranou před tím velmi otevřeným prostorem a bylo schopno hájit svoji identitu. Na tyto tradice bude nutné navázat a přeměnit ten středounijní prostor v to, co bylo skutečně původní myšlenkou soudržnosti národů s různou kulturou, s různým jazykem a umožnilo jim společně žít. Já si neidealizuju Bachovo Rakousko, ale přece jenom pokud se týká státní správy, tak byla poměrně efektivní, možná efektivnější než dnes. A kde jinde na světě jsou takové podmínky, které by umožnily tady ten historický přechod iniciovat, pokročit v něm? Já si myslím, že v tom je ta obrovská příležitost toho našeho středounijního prostoru a v rámci toho i nás. A to, že právě Orbán nebo Fico nedělají politiku, která je částečně přeznamenáním toho, co potřebuje, že v Rakousku se také vyvíjí politická situace velmi zajímavě, tak patrně není náhodou. To všechno, co jste říkal, pane docente, je podle mého názoru teď podmíněno vzdělaností národa. Jenom vzdělaný národ dokáže se přeorientovat s manuální práci na práci třeba sociální, se sociálním zaměřením. Ale my už tady přes 30 let, 34 let, nebo 35. rok, už děláme všechno pro to, aby se zdevastovalo školství, protože já jsem se někde dočetl takové srovnání, že dnešní vysokoškoláci mají znalosti předlistopadových středoškoláků, tak jde dolů určitých škol úroveň. Nejhorší na tom je základní a střední školství a to základní teďka má být reformované panem ministrem Beckem a v podstatě tam to nejdůležitější bude z osnov záměrně násilně vypuštěno. A to je, aby ti děti vůbec neznali pocit sounáležitosti s národem, odkud zešli, aby ztratili cit k rodné hroudě, proto se dělá všechno proto, aby se rozhádali a udělali rozkoly, nastaly mezi generacemi. A já bych řekl, že ta česká veřejnost hloupne. Jak můžeme my přecházet do toho nového světa, protože tady jsme opravdu v globálním převratu, bez toho, aby jsme se stali národem sluhů a takových ošlapků, když nebudeme vzdělaní. No a to jsme zase u té diskuze, kterou jsme začali. Potřebujeme uhájit společenskou prestiž, ale odůvodněnou společenskou prestiž akademické půdy, uhájit ji před tlaky, útoky a na tom stavět identitu národa. Tak. A teď je potřeba také, aby to určitým způsobem vnímala veřejnost, což vnímá, třeba kauzu Ševčík vnímá velmi intenzivně, to je velmi dobře, ale aby ji nejenom vnímala. Teď se obracím zase na každého, kdo tento pořad poslouchá. Já jsem nejchytřejší, co jsem vymyslel, a proto není už nikdy nic chytřejšího nevymyslím. Tak v jedné diskuzi jsem pronesl větu a pak jsem si uvědomil, že ona je vlastně strašně chytrá. Že jsem řekl, omlouvám se, ale já mám jenom nedokončené celoživotní vzdělání. A pak mě došlo, že vlastně každý normální člověk by měl pochopit, že má nedokončené celoživotní vzdělání a vůči tomu zaujmout aktivní postoj.
A v jedné diskuzi byl jsem tehdy s Oskarem Krejčím ve Slovenském domě, jsme diskutovali o současných problémech, tak jsem to na úvod té diskuze použil a řekl se, omlouvám se, mám jenom nedokončené celoživotní vzdělání. A někdo v tom sále to pochopil a řekl, no to máme všichni. A ty to pochopili všichni a začali se smát. Já jsem si uvědomil, že to je nejdůležitější apel. A proč to říkám? Každý se může dále vzdělávat a měl by sledovat to, co se děje. Samozřejmě nemůže sledovat, co se děje všude, ale uměrně jeho zálibám, co se děje v té či oné oblasti společenských a nebo vůbec věd, i třeba ve fyzice. A měl by sledovat i to dění na akademické půdě a jako občan se k tomu vyjadřovat, aby jsme nenechali ti, kteří se tam o něco snaží a celkem úspěšně, kteří jsou schopni vzdorovat vůči administrativně byrokratickým praktikám, vůči šikaně, vůči zneužití moci, tak aby měli také podporu a aby veřejnost také vnímala, co se kde děje pozitivního. Ona třeba citlivě vnímá, jaké nekvalitní práce se někde píšou. Ale tyto fakulty, kde jsou práce psány na absurdní témata s absurdní úrovní, ty jsou v pohodě, ty nemají problém. No právě, tam, ano, se snaží, tam, kde se snaží psát něco k věci. Dneska třeba ta dvě témata obhajoby byla. Jedno bylo podpora lidského kapitálu v regionech a ocenění efektu lidského kapitálu v regionech. Nesmírně aktuální téma. A druhé téma bylo ještě zajímavější. Nástroje politiky soudržnosti. To, co se osvědčilo a co ne, z hlediska implementací pro české podmínky v politice zaměstnanosti, z hlediska toho, co požadovala Evropská unie, respektive Brusel. Krásně zmapované práce, vyvážené, s kritickým pohledem, doložené všechno a na témata velmi palčivá, ta diskuze podle toho také probíhala, velmi, velmi kvalifikovaně, byli tam jako přední odborníci. A veřejnost by mnohem, mnohem víc měla tady tohle sledovat. A pravda je, že by i ty složky té akademické půdy, které umí něco tvořit, a takové jsou, tak by měli se naučit více ty své výsledky prodávat, aby tu podporu veřejnosti získali. A aby třeba mohli také vzdorovat různým byrokratickým praktikám, protože dneska akreditační komise je všemocná, ona za nic nenese odpovědnost, najme si někoho, ten napíše posudek a třeba tím může zlikvidovat školu, která má jinak velmi pozitivní výsledky. Ta situace tam je skutečně velmi obtížná, zvlášť když i to, jak jsou hodnoceny výstupy, podléhá určitým rituálům, které neúplně napomáhají vědě, ale to by bylo na zvláštní téma. My by potřebujeme vědu angažovanou, kvalifikovanou, takovou, aby měla i meziuniverzitní zázemí, aby se učili odborníci z různých univerzit spolupracovat, aby si akademická půda věřila a aby nepřipustila zasahování do svých záležitostí z oblastí mimo akademickou půdu. Tak já vrátím se o patro níž. Volala mi jedna naše posluchačka, i manžel, oba jsou učitele. A ona říkala, ta paní je na základní škole, vyučuje dějepis. A ona říkala, že bude starší, že bude říkat ten dějepis tak, jak byl. A nebude se řídit tím nařízením, že se musí vyškrtnout určité části, především části vztahující se k naší české národní hrdosti a slavné minulosti. Takže předpokládá, že ji vyhodějí. To je síla, co? A to je člověk z praxe, ze základní školy. Podívejte se na paní učitelku Bednářovou. Ta řekla jenom dětem, když to byla diskuze v té vlastivědě, nebo jak se to teďka jmenuje, občanská nauka, nebo jak se to jmenuje, a odsoudili ji. Byla odsouzena. Sice ten následný se ji osvobodil, ale odvolali se i ty druzí.
Takže jak se můžeme vzdělávat? A ještě jeden poznatek, co na to říkáte, pane docente. Já jsem četl na Novinkách článek o té reorganizaci školství, o té reformě školských osnov. A bylo tam asi, já nevím, 120 reakcí na to. A pak tam byl článek o tom, že vyhodili z nějaký soutěže taneční v televizi, já nevím, jak se to jmenuje, Stardance, nějakýho porodce, ani nevím, jak se jmenoval, ale tam bylo přes 1250 reakcí. A já jsem si říkal, tak o školství se zajímají jenom někteří, je to budoucnost národa, ale o takový kraviny, jako je, jestli tam bude ten nebo tamten, tak to zajímá většinu lidí. Oni nás k tomu vedou, abychom se nezajímali o to dění. No a to je zase jako kdyby jsme mužském vyčítali, že chodí na fotbal a mají ty fotbaly 10-tisícovou návštěvnost, jo. Člověk taky někdy potřebuje relaxnout a vyjádřit se k tomu, jak to kope Sparta nebo Slávie. Já mluvím jako o tom množství těch lidí. To jsou věci nesrovnatelné, ale apel na to, aby se veřejnost, aby si každý uvědomil, že má jenom nedokončené celoživotní vzdělání a že mu z toho vyplývá určitý závazek vůči sobě samotnému. Mně někdo řekl, no ale to je něco, jako říká Lenin, učit se. Já říkám, no jo, je to podobné, ale Lenin to říkal na třetím sjezdu komsomolu těm mladým, kteří chtěli dělat světovou revoluci a on řekl, ne, teď budete sedět na prdeli a studovat, abyste mohli budovat tu zemi, kde jsme tu moc získali a nebylo to jednoduchý, že jo. Takže a tady tohle mysleno spíše těm generacím, kteří si myslí, že se nepotřebují vzdělávat. Ne, každý člověk se potřebuje vzdělávat, i kdyby mu bylo přes 90. Nebo je to pravda, ano. Nejméně dva lidi v současné době, kterým je přes 90 a kteří se velmi aktivně vzdělávají. A je to potřeba. A měli by více sledovat tedy i to, co se děje, a říkám, ta chyba je i na straně té akademické půdy, že by ty fakulty, které dokážou kvalitně vyučovat, tak měly více být v kontaktu s veřejností, více by měly seznamovat s výsledky své práce. Já se o to tak trochu snažím. Třeba teď bude 22. dubna, 300 nesmírně významné výročí narození Immanuela Kanta, který je jeden z těch pilířů evropské racionality a z těch, kteří obrátil rozum ve prospěch osvobození člověka od předsudků. Je to tak paradoxní, ale jeden významný člen minulého režimu, kterého si vážím, tak mě napsal, že nechápe, jak já se můžu nějakého buržuji, který uctíval Boha. A to je úplně naopak, že jo. On vždycky usinoval o společenskou spravedlnost a měl velmi skeptický vztah k otázce, že Bůh existuje, odstartoval vůbec to, že člověk by měl zaujmout racionální vztah ke světu bez ohledu na to, zda věří nebo nevěří v Boha, že to je okrajová záležitost ve srovnání s použitím rozumu. Navíc Immanuel Kant, to jeho dílo, na něho reagoval Hegel, bez Kanta by nebylo Hegla. Hegel přišel na nejchytřejší věci právě polemikou s Heglem a na Hegla bezprostředně navazuje Marx, ale tady tenhle soudruh mě chtěl pomalu toho Kanta zakázat, tak bude tady toto výročí. V Praze proběhnou dvě akce, teda jedna těsně za Prahou v Říčanech, ale ty budou až v květnu v červnu, ale přímo 22. dubna, v ten slavný den, nebude žádná akce, kromě té, kterou děláme na naší univerzitě, Vysoké škole finanční a správní, a je otevřená veřejnosti. Jo? Kdo tam přijde, tak se může zúčastnit večera, kde bude několik filozofů, lidé, kteří znají Kanta, a budou si, jak jsme se domluvili, volně mezi sebou povídat, já to budu moderovat, ale jenom velmi lehce, tak, aby to bylo zajímavé pro ty ostatní. Ti ostatní do toho budou moct vstoupit. Předpokládám, že ta účast nebude velká, bude to tak asi 20 osob. Informace na mém blogu, jako vždycky tam najde každý všechno, co potřebuje. A tím také, ale chceme vyslat nějakou informaci veřejnosti, že něco děláme a děláme něco pro obhajobu národní identity, pro uchování odkazu racionality, proti na tomu nástupu iracionality, která je vždycky tou nejmocnější zbraní těch, kteří chcou řídit společnost mocensky.
A myslím, že je potřeba, aby se o sobě ty univerzity dali více vědět. Ty, které jsou dobré. A pozor, tam pořád jsou ještě, tam je pořád hodně dobrých lidí a hodně dobrých fakult. Já teda, když jsem slyšel a četl náměty filozofické fakulty a vůbec humanitních fakult, tak jsem se skoro styděl. Bohužel, ta filozofická fakulta má nejen ten problém, který byl nedávno velmi medializován. To je fakulta, kde probíhala nesmírně zajímavá čtení Hegla, kde působil profesor Sobotka, který před necelým měsícem zemřel. On zemřel 22. března, čili přesně měsíc předtím, než se narodil Kant, ale o 300 let tedy. Zemřel v požehnaném věku 97 let, což je krásný. To je teda. A ne filozofická fakulta, ale ústav filozofie a religiozity mu umožnil, aby přednášel až prakticky do konce svého života, protože on měl stále co předat těm ostatním, protože to, co bylo v jeho hlavě a v nestárnoucím mozku, tak bylo těžce vydřené celoživotním přemýšlením. Jo, to jsou takoví lidé a ti tehdy byli na filozofické fakultě, když já jsem tam chodíval na přednášky, ne na přednášky, na speciální semináře profesora Zeleného a byla to fakulta, která byla takovým opravdu centrem racionality, kam potajmu chodili i někteří disidenti diskutovat a částečně to bylo i sice o to hnedka zajímala STB, ale probíhlo to bez nějakých represí. Třeba tam byl i Tomín, ale ne ten, který dělal na ministerstvu vnitra, ten jeho starší bratr, který tam chodil diskutovat svůj výklad Aristotela. Politicky bych řekl neutrální, ale z hlediska filozofického velmi, velmi zajímavý. Ale univerzity by měly být mnohem více otevřené, umožňovat lidem, kteří něco se studovali, aby tam vystoupili, aby ty svoje názory podrobili kvalitní oponentuře a naopak, aby z toho mohla ta univerzita těžit a měli by se mnohem více otevřít veřejnosti. Ty dobré to budou potřebovat. Máme 5 minut do konce první poloviny, tak já bych tady měl jednu otázku, která se netýká školství, netýká se tím, týká se to té nešťastné války na Ukrajině. Pane docente, jak se díváte na to, že spousta mladých mužů tady se obaluje ukrajinskými vlajkami a vyzvává po náměstí k sláva Ukrajině, ale přitom tu svoji vlast nejdou bránit. A ta moje otázka zní, kdyby se to stalo v České republice, myslíte si, že ti mladí, i ti vaši studenti, že by stejně jako studenti filozofické fakulty v roce 1848 zahodili kalamáře a násadky a chopili se pušek? No, to je opravdu velmi složitá otázka, protože my máme u nás na univerzitě i dost studentů ruských i ukrajinských, v řádu asi 200, těch počty jsou vyrovnány a máme i z některých dalších postsovětských zemí, máme dost studentů z Kazachstánu, velmi dobrých, my tam mají kvalitní školství, dokonce z Kyrgyzstánu jsem objevil pár studentů, to je překrásná země, nikdy jsem tam nebyl, ale je to skutečně nádherná země. Tak tomu několik poznámek. Někteří studenti, zejména z Ukrajiny, by byli ochotní i bojovat. Jo? To je potřeba vědět a bojovat samozřejmě na obranu své země. Bylo by to asi škoda, protože bude potřeba chytrý lidi obnově Ukrajiny, která bude tu obnovu potřebovat, ať dopadne to, co se děje jakkoliv. To přece jenom Ukrajina je i krásná země, já tam 5 let studoval. Co je zajímavé další věc, že třeba ruští studenti
skoro nepijí, protože to není moderní. Mladí lidé nemají pít a mají si držet fyzičku. Tady působí i vzor Putina. Jo? To vím, protože já vždycky říkám, tady tohle bychom už mohli probrat dupy. A on říká, ne, ale já nepiju. Jo? A je to hodně častý případ. A jsou to většinou ti nejchytřejší studenti. Co je vůbec nejzajímavější, a já doufám, že to vydrží a že ti naši studenti, protože my bereme všechny studenty rovnoprávně, tak jsme nezaznamenali žádný konflikt mezi ruskými a ukrajinskými studenty, že by došlo k něčemu. Že jo? To. A to tak má být na akademické půdě, takové konflikty nemají být, i když se mohou třeba názory lišit. Spíš jsem zaznamenal, že dochází k takovému někdy občas, ale lásce se neporučí, že, jo? Že, že se vytvoří dvojice i takto mezi těmi různými národy, a to já vždycky fandím jakýmkoliv, jo? Protože to vždycky obohacuje, když jsem konec konců také studoval v Oděse a vím, o čem to je. Takže já si myslím, že je část studentů, kteří nestudují poctivě a ti se snaží zalíbit a už vidí své místo někde v nezjistokovkách, které podle mě z části vznikly proto, aby se do nich mohla umístit nekvalitní produkce některých fakult, když to řeknu takhle velmi decentně, protože by jinak ti lidé nenašli uplatnění nikde, ani na západě. Jo? A to je možná nejhorší zlo neziskovek, že to není jenom to, že někdy intervenují do oblasti politické, která jim nepřísluší pod záminkou nějakého jiného programu v sociální oblasti a často opravdu jsou podřízeny tomu, co od nich požaduje globální moc, ale hlavně oni vytváří to, ten unikový prostor pro studenty, kteří se nekvalitně vzdělávají a nepřipravují se na seriózní povolání, ale na to budou někomu sloužit. To já vidím jako největší nebezpečí. Čili nás čeká hodně, až budeme realizovat program nápravy. Ale bude realizovatelný. Ještě sneseme a musíme počítat, že ta destrukce bude ještě nějakou dobu počítat a ještě nějakou dobu sneseme. Ale také záleží, jak rychle zase na sobě začne pracovat ta veřejnost, aby byla co nejkompetentnější a připravovala se na tu aktivní účast. Tak já, pane docente, žádný velký obdivovatel Putina nejsem, já ho beru realisticky, ale přestal jsem, já jsem teda už nepil hrozně dlouho vůbec nic a teď jsem v poslední době přestal pít i pivo po obědě. Takže o mě se dá říct, že jsem... Aby vás neobvinili, že jste Putinovec, teda bacha na to. Ne, no to oni mě obvinují, jo, ale zkrátka dobře, nějak mi to už přestalo šmakovat, takže já nepiju, řadu let nepiju tvrdý vůbec, už snad 20 let. No a před takovými 10-8 lety jsme se ještě ze Soňou dali víno, teď už ani to... My ho dostáváme od našich příznivců, ale my to nepijeme. No a já jsem jediné, co jsem pil, že jsem si po obědě dal pivo, půl piva teda, jednu skleničku. A to jsem taky teďka odboural, protože a nepiju ani kolu. Představte si, že já... No jo, tak ještě protiamerický postoje. No přesně, no, tak. Takže... jako Putinův agent se prozradil tím, že přestal pít po jeho vzoru a nepije ani kolu, aby dal najevo protiamerický postoje. Přesně tak. Tak to se nedivím potom. No. Takže piju vodu z kohoutku. Takhle by konstruoval Brechneider. Ano, ano, přesně tak. Ano, ano, takhle by jo, ale aspoň vidíte, kam jsme to tady u nás v tomhletom státě dopracovali, že se i takovýhle blbosti převádějí na to, že je člověk nazýván proruským švábem a já nevím čím, jenom když si zachovávám, aspoň já se o to snažím, objektivitu. No. Takže máme 20. hodinu. Pane docente, já tam mám ještě jedno téma, to bych rád probral. Podívám se, kolik tady je dotazů. No, takže, vážení posluchači, po přestávce budeme probírat jedno téma a potom už se budeme, pan docent, věnovat vám a vašim dotazům.
a budete moct potom i přímo do vysílání volat na telefon 731 727 756. No a dobře, teď... a já se už nezakecám, jo, aby jsme dali prostor pro dotazí to, pozorání toho tématu. Takže, pane, zůstaňte připojený, prosím, a ve 8:45 se zase uslyšíme, ano? Je po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se? Vždy ve střehu. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Já tady mám ještě jednu otázku na vás, než se pustíme do otázek posluchačů. Nedávno, zaprvé teda jsem uvedl písničku Karla Kryla, protože ta jeho písnička Vůně, já ji považuji za jednu z krásných písniček jeho, jako všechny, ale protože měl nedávno výročí narozenin, tak jako poctuje mu. Chtěl jsem se ale zeptat, nedávno mělo volební valnou hromadu nebo schůzi kongres SPD a byl tam osobně přítomen Miloš Zeman a zdravici tam poslal prezident Václav Klaus, který se omlouval ze zdravotního stavu, že tam nemůže přijít. Jak se díváte na tyto dva velikány českých politických dějin, protože jsou to velikáni, jako takové už tady dlouho mít nebudeme, které přišly tyto osobnosti pozdravit SPD, přičemž prezident Zeman prohlásil, že byť nesouhlasí s snahou vystoupit z Evropské unie, tak by si přál, aby byla příští vláda složená z zástupců ANO a právě SPD. Tak co k tomu na to říkáte? No jinak, že bych si přál to též, to by byla dobrá vláda. I v případě jiné formy spolupráce, to se dá třeba, že jo, jako opozice podporující tu vládu a podobně. Tenhle model se osvědčil poměrně dobře. Pokud se týká obou politiků, tak já znám oba ještě z předlistopadu. Pravda je, že Miloše Zemana znám mnohem déle, protože jsem chodil do jeho, na jeho semináře ve Sportpropagu v roce 78 už, to je hodně dávno, kde vedl skupinu zajímavých lidí, většinou těch, kteří byli po roce 68 v období normalizace odstavení z akademické půdy a dostali jako určitou trafiku tehdy právě ten Sportpropag, ty diskuze byly nesmírně zajímavé. Později jsme se s Milošem Zemanem setkali jako poslanci federálního shromáždění, toho, které trvalo jenom velmi krátce a vycházeli jsme spolu vždycky velmi dobře. Pravda je, že některé jeho kroky v poslední době se s nimi neúplně stotožňují v období, kdy pozvedl z úplného živoření politického sociální demokracii, protože ji navrátil k původním sociálně demokratickým myšlenkám a získal pro ní podstatnou část veřejnosti, takže nakonec mohl i sestavovat vládu, tak to byla ta jeho nejúspěšnější doba. Později ho začali obklopovat různí lidé a to jsem se jako dost vědomě z jeho prostředí o něco vzdálil, ale celkově mě celým svým životním odkazem spíše pozitivně překvapil, než že by mě zklamal. Pokud se týká Klause, tak tam je to trochu jiné. Já jsem ho považoval za nejnebezpečnějšího protivníka. Setkali jsme se na jedné diskuzi odborné a na jednom jednání na půdě Ústavu akademie věd. A v obou případech jsme si nepadli do oka, když to řeknu takhle. Jo, měli jsme příliš odlišné názory. Fakt je, že pak se stal jediným politikem, který z politiky nezblbl, nebo v podstatě takových příkladů je skutečně málo. On skutečně zhrál jako víno, zejména po sarajevském atentátu začal velmi dobře vnímat všechny kontexty politiky a vyznačuje se jako politik s téměř plnou osobní identitou a autonomií, možná dokonce i více než Miloš Zeman. A dneska je, ať si to kdo chce připustit nebo ne, svým způsobem ideovou oporou těch sil, které usilují o zastavení zla a o nápravu.
To, že navštívil SPD, tak to je ten důvod, proč jsem také SPD za účast dobou politiků, skutečných politiků, nikoli pseudolit, tak poblahopřál. SPD si to zaslouží, protože se jí podařilo vytvořit velmi silné odborné zázemí, kterým nedisponuje spousta stran. Mám dojem, že možná, pokud se týká týmové práce, tak má SPD nejsilnější odborné zázemí dneska. Podařilo se jí rozšířit záběr i tou spolupráci s Trikolorou při eurovolbách. A podařila se jí udělat jednu z nejúspěšnějších akcí na parlamentní půdě, tím mám na mysli to setkání k budoucnosti České republiky, které také navštívil prezident Miloš Zeman, a kde se sešlo obrovské množství skutečných osobností. Takže já považuji tuto politickou stranu dneska už za plně etablovanou a prostě určité urážky na ní vznášejí ti, kteří tam projektují svá vlastní pochybení. Jo? Když já se setkávám s projevy fašismu z úplně jiné strany, prostě s netolerantním kádrováctvím, které nevychází ze znalosti věcí, ale z primitivního postoje vnuceného primitivní goebbelsovskou propagandou, to je podle mě skutečný fašismus, který tady dneska existuje. Krásně se to řekl, děkuji moc. Tak a jdeme teď na otázky našich posluchačů. Vemu to od toho, od jak to přicházelo. Vážení, je to možné, že premiér je přijat Bidenem a on lobuje ne za svoji zemi a své občany, ze jejich daní žije, tak lobuje za zem, který již není ani v EU, ani v NATO. A za druhé, jak může mít ODS preference 12%, když jejich předseda má 2%. Děkuji moc za odpověď, Vašek. Tak mám dojem, že měl na mysli premiéra, ne prezidenta, jo? Že tam šlo premiér, o přeřeknutí. Premiér, ne? To jsem se přeřekl já, jenom premiér. Tak to se omlouvám. Premiér, no tak já jsem napsal Vráň, jak vráně se dá. To je jako asi... jako prezident Biden je asi tak nejmocnější muž planety, jako Fiala nejvzdělanější a nejoblíbenější politik. Jo? Není k tomu co dodat. Když se ti dva chtějí setkat, tak je to jejich věc. To, že si k sobě našli cestu přes Langley, tak to je také jejich věc. A lobovali tam za co? Za rozdávání kšeftu, který se zajímama naší země nemá nic společného, tak to došlo i tomu, kdo politiku vnímá velmi povrchně. Loboval za Ukrajinu, ale pane docente, protože sledují zahraniční weby a tohle, tak už jsme se o tom bavili včera s panem Števcem, což je vojenský analytik a odborník. On ten zájem o Ukrajinu poněkud ve světě opadá, včetně samotných Spojených států. Jenom Česká republika trvá neochvějně na tom, že bude podporovat Ukrajinu i do posledního haléře, jak to řekl prezident Pavel, a nebo za každou cenu, jak to řekl premiér Fiala. Kde se bere tento postoj v českých politicích? To už jsou opravdu tak těmi příkazy zbrblí, že nemají vlastní rozum a působí směšně? Tak jednak nemají ani vlastní rozum, ani vlastní morálku. Já říkám, že jsou to plně vyprázdněné osoby, které se nechají řídit pokyny cizí moci. Zatím si stojím a budu to opakovat. A spousta lidí si myslí, že přeháním. No nepřeháním, tak to za prvé. Za druhé, když jsem řekl, že lobovali za zájmy, které se netýkají zájmu naší země, tak oni nelobovali přece, Fiala neloboval za Ukrajinu. Na Ukrajině není za co lobovat. Celá Ukrajina je rozprodaná do posledního šroubečku. Ukrajině nepatří nic. Těm hrdým nacionalistům utekla pod rukama samotný materiální základ té hrdosti. Oni se nechali prach prostě okrást a jsou hrdí, kdo ví na co. Jejich hrdost není hrdost vůči vlastní zemi. Je nenávist vůči těm, kteří si myslí, že to způsobili, ale způsobili si to oni sami. Tak to za prvé.
A k tomuto typu krajinců tak nemám žádnou úctu, protože ti si nechali rozkrást vlastní zemi a spousta z nich to ani nepochopila. A někteří se na tom nabalíkovali. Je ještě jiná Ukrajina, je Ukrajina rozumných lidí, kteří to, co považují, tak považují za tragédii a kteří ví, o co jde, ale ti se dneska bojí vystrčit, jak se říká, nos. Tam je problém jiný, že já říkám, byla naporcována kůže medvěda, který ještě nebyl ulovený. Spousta těch, z těch nejvýznamnějších skrytých mocenských elit, který patří k těm šíbrům světa, tak do toho, aby si koupila Ukrajinu, nainvestovala spoustu svých prostředků a když se jim to nevrátí, tak oni utrpí, oslábne jejich pozice v tom jádru globální moci. To je to, oč tu dneska běží. Ano, ano. Že to nejagresivnější, ale také nejtupější, nejstereotypnější, patrně i nejpřestárlejší část té globální moci, tam utrpěla porážku a ta o sobě dá vědět vnitřním vývojem v tom jádru globální moci. Oni se chytají každého, kdo je dostatečně omezený, aby s ním manipulovali a vtáhli ho do hry. No tak se to, že třeba právě vtáhli naši vládu, ne naši zemi, ta má na to přece jenom jiný názor, to je jenom úzká část současné reprezentace země, která se tam dostala, víme jakým způsobem, za účasti Rychetského ústavního soudu a podobně, a médií, které už dávno byly pod kontrolou tady těchto nejmilitnatějších struktur té současné globální moci, tak v současné době hrajeme tuhle roli. Bude nás to stát hodně peněz, částečně jsme si to zavinili všichni, že jsme to připustili, i ti, to, co tomu bránili, tak prostě jejich hlas se neukázal dostatečně silný. Ale není to naše země, přece jenom bude hrát jinou politiku a to, že bych nechtěl být v kůži Fialy a nikoho tady z té party, tak to říkám naprosto otevřeně a myslím si, že dopadnou velmi špatně, alespoň pokud se týká toho, že až přestanou být řízení tím prstenem moci, tak a dojde jim, co napáchali, tak nebudou mít lehký zbytek života, ať budou žít kdekoliv na světě. A další otázka. Se ptá Vašek, jak je možný, že má ODS preference 12%, když jejich předseda má 2% jenom. Ale kdo to vnímá, tak furt si někteří dělají ještě iluze, že je kus té staré klausovské ODS, té současné ODS. No není tam nic. Nic tam, jo? Není, ano. Dítě, i Honza Zahradil, který vždycky byl vůči o ODS loajální, který byl jeden z posledních lidí té Klausovy ODS, tak už rezignoval a vykašlal se na to. Jo? Protože tomu není pomoci a ODS se změnila v kolaborantskou politickou sílu, která parazituje na tom, že ji je někdo ochoten používat jako figurku, se kterou se manipuluje. Já jsem se ale dočetl, že on Zahradil by byl rád, kandidoval, ale Fiala mu jasně řekl, a řekl to ne jemu do očí, ale veřejně, že pan Zahradil kandidovat nebude. To znamená, že ho ODS nenominuje. Proto teda jako odešel. A můj dotaz... No globální moc, protože Zahradil je politik schopný používat rozum, tak jako jsem byl se Zemanem v tom krátkém parlamentu, tak přímo přes uličku seděl Honza Zahradil s panem Žaludem, to byl taky skvělý člověk. Tehdy v ODS byla spousta velmi rozumných a zodpovědných lidí. Já ho považuji za velmi solidního člověka. A on pořád si dělá nějaké iluze o ODS. No tak on chtěl tomu věřit, protože pro tu stranu udělal také velmi mnoho a to, že ta strana přestala být tou stranou, ve které byl, tak ono si to těžko člověk připouští. Taky jsem se dočetl, že má nakročeno k SPD. On to teda nikdy neřekl, ale myslíte si, že by to bylo možné? No možná, že vnitřně dokonce s ní už dneska sympatizuje. Určitě, kdyby se podařilo ho získat k tomu, aby se účastnil diskuzí, které ODS pořádá, kdyby ho ODS pozvala do Konírny, nebo jak se to jmenuje, Honírna, ne, Konírna, v parlamentu,
tak by to bylo velmi prospěšné, aby také poznal to prostředí těch lidí, co tam jsou. Vždyť přece, když někdo dělá nějaké závažné politické rozhodnutí, tak to nejde jenom o to, že přesedne z jednoho koně na druhého, že se podívá, v jakém stavu je a jak by s ním souzněl. Ale myslím si, že by to byl pro SPD přínos a že by se tam, zejména v tom odborném prostředí, cítil Honza Zahradil docela dobře. Ale tady teď nechci tady vystupovat pro Boha, teď jsem si připadal jako kecal z prodané nevěsty. Ne, to já jsem se ptal na váš názor. Jo, no, jako někdo musí začít nabalovat chytrý lidi. Ano. Jdeme dál. Zdravím, ten ministr Beck je nebezpečný. Snažil se zrychlit přijetí eura, ale narazil u Fialenka. Ten ho asi proto uklidil do školství. ODSáce prý zatím nechtějí přijetí eura, protože by nestihli vyprat tu špinavou hotovost, co vytahali s firem na úplacích. Jaký na to máte názor? Marek od Pardubek, PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Tak, pokud se týká toho prvního, tak někdy i člověk z lidu může být blíž pravdě než akademik při vší úctě k akademické půdě. Tím jsem odpověděl na tu první část otázky. Ano. Pokud se týká té druhé části, tak odpovím taky šalamoucky. A já jsem tady, myslím, jednou říkal, ale stejně. Víte, Evropskou unii, která se zpronevěřila těm svým původním ideálům, já jsem dneska k té diskuzi komentoval, že z té politiky soudržnosti se stala politika přenášení problémů silnějších na slabší, jo, a podobně, že první článek Maastrichtské smlouvy o Evropské unii, že jejím hlavním cílem je přenést rozhodování co nejblíže k občanovi, no, kam se to vyvinulo a podobně. Tak Evropská unie je v krizi. Navíc ty procesy, kdy ten silnější investuje do nástrojů diskriminace toho slabšího, to jsou procesy, které mají obrovskou setrvačnost, protože abych je ufinancoval, ty nástroje diskriminace, tak musím tomu slabšímu brát víc a víc a tím on se víc a víc brání a já musím mu sebrat víc a víc, abych ho mohl víc a víc utiskovat a on se bude bránit víc a víc. Jo? A to je setrvačný proces, který nelze tak snadno zastavit. Takže mně se zdá, že takové ten proces, takový ty, čím rychleji vystoupit. Ne, podle mě dříve, ještě předtím dojde k tomu, že se začnou výrazně projevovat společné emancipační aktivity právě toho středounijního prostoru. Mimo jiné není náhodou, že v Polsku vyhrál v regionálních volbách po zdánlivě triumfálním, ale ve skutečnosti dost ubohém vítězství Tuska, tak zase vyhrál ten PiS. Takže ani to Polsko není úplně ztracené. Ale ty emancipační snahy a spolupráce v této oblasti budou sílet a určitě se vyhrotí spor mezi tou euroatlantickou a středounijní části Evropské unie, už v nových podmínkách, už by ten středounijní prostor se bude emancipovat. A v této chvíli, já vím, že to jde proti programu SPD, co nejrychleji vystoupit, ale v tuto chvíli hlásat co nejrychlejší výstup SPD je dezertírovat z fronty. Jo? Dezertírovat z fronty. To je můj názor. Tady nejde o reformu Evropské unie. Tady jde o to, že tu Evropskou unii čeká tvrdý střet. Mimo jiné v nadcházejících volbách patrně je velká šance, že zvítězí antifederalisté a že se celé ten parlament, i když on má omezené pravomoci, bude výrazně restrukturovat a také bude sahat po větších pravomocech možná, tak v této chvíli prostě říkat vystoupení z Evropské unie vyřeší všechno. Navíc to říkat před eurovolbami by nebylo šťastné. Naopak, tady bych velmi prosil každého, kdo poslouchá tento pořad, aby rozhodně šel k eurovolbám volit euroskeptické nebo dokonce protiunijní strany. Není v žádném rozporu s tím, aby se ten člověk, který tyto strany podporuje, zúčastnil voleb. Právě naopak. Jo? A ten odpor je potřeba vést různými směry a jedna z nich je také udržet co nejsilnější pozice v rámci Evropské unie. Prostě palposty se neopouštějí.
Jdeme na další dotaz, abychom to vybrali. Dobrý večer ve spolek. Obdivuji věčný optimismus pana Valenčíka. Zajímala by mne jedna otázka. Pokud u nás dojde ke změně systému a nastoupí charakterní správci státu, zástupci lidu a zrealizují například zdanění nadnárodních korporací, zruší nepotřebné neziskovky, zredukují státní správu a přebujelá ministerstva, tak se ptám, co s těmi parazity potom udělat. Děkuji, Jiří Langmajer. To je krásná otázka. Ano, je, no, panu Langmajerovi, děkuji. Oni budou muset být nějakým způsobem reintegrováni do společnosti. Někteří se budou reintegrovat tak vstřícně, že se budete divit, jak rychle přejdou z jednoho režimu do druhého. A někteří třeba budou vyžadovat i pomocnou ruku, jako by se na nějakou vendetu asi nebude na místě. Ta společnost bude mít problémy a bude se muset skutečně spíše reintegrovat. Ale ono to nepůjde tak rychle, budou spíš různé přechodné fáze, kompromisy. Tady bych připomněl Lenina, který teda shodou okolností, když jsem mluvil, že ten Kant se narodil 22. dubna, přesně před 300 lety, tak 22. dubna se narodil podle toho novodobého kalendáře i Lenin z hodou okolností. A ten by řekl, že celé umění politiky je umění o kompromisu. A je potřeba rozeznávat kompromisy, které hýbají věci dopředu, a zhnilé kompromisy, které dávají čas ochráncům starého pořádku se zpamatovat a zase chránit své pozice. A to naprosto platí. Nějaká hurá akce na barikády, nevěřte tomu. Ta politika, která nás čeká, tak to bude politika umění, politika kompromisu a umění rozeznávat znělé kompromisy od funkčních kompromisů. Já bych dokonce nazval ty zastánce těch názorů neměnných, že se to z toho stává spíše dogma místo reálných diskutovatelných otázek. Přesně tak, jo. Ale tím obdobím obratu k racionální argumentaci si ještě budeme muset projít, ale projdeme. Já tady říkám jednu věc. Ty elity, respektive to, jak se změnily ty elity, pseudoelity, figurky, kterýma se tahá, nebo přesně maňásky, kterýma se strčí ruka někam takhle od spodu nahoru až do mozečku a který kejvají hlavičkou, tak ta politika natolik zdiskreditovala tu reprezentaci správců moci, že tady vznikl obrovský prostor pro vygenerování nových skutečných elit, těch autonomních osobností. Ten proces už začal. Ano, začal. Já vidím ty diskuzní fora, vidím, jak si zastánci různých názorů, ať už se hlásí doprava nebo doleva, k radikálnějšímu nebo konzervativnějšímu postupu, věřící a nevěřící, jak se ti lidé, kteří skutečně něco umí, jsou schopni vzájemně mezi sebou uznávat z hlediska toho přínosu, který jsou schopni sdělit. A vidím i to mezigenerační pochopení, že ti, kteří jsou starší, mezi který patřím já, tak už nemají osobní ambice a mají tendenci hledat ty mladší, na který můžou nějak pomoci a přenést jim nějaké své poznatky a zkušenosti. To je přirozený proces generování nových elit. To je ta fáze, kterou teďka procházíme. Bez toho, aby oni se spojili, dali o sobě vědět a tak dále, to nepůjde. Také se ukážou ti, kteří mají jenom to ego, ale jinak jsou prázdní od těch, kteří skutečně si věří a je v nich skutečně něco. To za prvé. A za druhé, já jsem si uvědomil, a to docela nedávno taky, jsem se zastydil, že mě to došlo až tak pozdě, že my potřebujeme opravdu přesah stávajícího teoretického poznání. My se starými recepty, se starou teorií nebo s tou stávající teorii, která je také dost zdeformována, nevystačíme. My potřebujeme přesah stávající teorie natolik výrazný, že mu porozumí veřejnost. Jo? Že mu porozumí právě proto, že bude novým pohledem na realitu, že se ta veřejnost v tom pohledu najde, že pochopí, že to je pohled, který překonává vžité stereotypy, že třeba bude vidět lepší alternativu než nesmyslný Green Deal, lepší alternativu než velký reset Klause Schwaba, lepší alternativu
než třeba i Marxovo zastaralé odstranění, vykořisťování, protože ten problém je složitější, a že se zbaví toho vidění světa ve stereotypech a pochopí, že můžeme mít drtivou ideovou převahu opírající se o prokazatelný přesah stávajícího teoretického poznání, který převezme i ta myslící část akademické půdy. Mimo jiné tam znělo, že jsou optimista. Já jsem optimista, protože věřím v lidský rozum, v lidské poznání a v sílu také teorie, pokud se stává majetkem, já to řeknu, postaru majetkem más. A proč by se nestala? Dobrá teorie je schopna být i propagovatelná, dobrá teorie je schopna být i srozumitelná, aniž by zjednodušovala podstatu toho nového, s čím přichází. A to budou trumfy, které budeme mít tady u nás ve středoevropském prostoru a i zásluhou naší země budeme mít v ruce. Pokud ta naše země bude k tomu ochotná. Zatím není. Ale občané ano. Jako ano, ano, občané taky. Tomu brání ti, co jsou intelektuálně lenošní, protože si nevěřej. Nikdy není pozdě začít. To je pravda, to je pravda. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Dnes jsem četl, že ministr školství Beck chce zavést do výuky genderovou výuku i s jakousi historií genderu. Tak už budou przdit i české děti. Je mi z toho blbě. To chci jen přispět do vysílání. Hezký večer, píše Silvie Sůstí. Ať se toho nebojí. Já mám vnoučata ve věku 12 let a oni už se stali obětí této výuky, jim vykládají takových polipohlaví, nebo kolik jich je, jako spoustu. Ty děti z toho mají srandu a jsou úplně normální. Jo? Oni mají srandu z těch kantorů. No, když se některý kantor chce zesměšňovat, jenom aby vyhověl, tak mě to připomíná něco takového, jako za minulého režimu, když dostal ten mladý učitel ten příkaz, aby učil sexuologii v té deváté třídě, že jo? To znáte, ne? Ne, neznám. A on přijel za ředitelem a říká, mladý kluk to byl, říká, teď já tam mám už ty žákyně v té deváté třídě, teď oni jsou vyvinuty, teď já se jim to stydím říkat. Jako, a on říká, musíme modernizovat výuku. Říká, já to nedokážu. On říká, já ti ukážu, jak se to dělá. Přišel ředitel, že jo, starší pán už, postavil se před třídu a říká, tak tady nám přišlo z ministerstva, že musíme učit sexologii. Tak sexologie je o lásce. Existují čtyři typy lásky. Jedna láska je mezi mužem a ženou, ale to už všichni znáte, takže abych tady o tom povídal, to by bylo nošení sud do Athén, že jo? Druhá láska je mezi mužem a mužem, no to není nejlepší typ lásky, takže o tom radši povídat nebudu. Třetí typ lásky je mezi ženou a ženou, to taky není nejlepší typ lásky, ale to už taky některý možná znáte. A čtvrtý typ lásky je láska k Sovětskému svazu a na toto téma si nyní popovídáme. V podstatě se děje něco podobného v nějakým jiným balení, že kdo aby byl jakoby z učitelů politicky in, tak musí znát nejlépe 52, ale lepší 86 pohlaví a umět je utřídit jako motýly, jako kdyby učil biologii. Když ty děti si z toho dělají srandu, nepodceňujme tu mladou generaci. A navíc ono to chodí ve vlnách. Když jedna generace z kariérních důvodů se sebou nechá až příliš manipulovat, což se podívejte na to pirátské video, když tam říkají ty mladí, že budu volit piráty proto a proto, jo, a jeden vypadá jako blbec větší než ten druhej, co si dělají ty mladí srandu, ty 12 lety, jo, tak ta další generace přichází s tou ambicí, že tyhle blbce musí svrhnout. Jo, to je taková přirozená homeostatická, nebo jo, takový to, co vyvážuje ten vývoj společnosti, čili čím více se podaří zblbnout určité ty ročníky, tak tím více ta kritická reflexe nastoupuje a tím přijdou chytřejší ročníky. Abych byl úplně konkrétní, vždyť vezměme si Německo koncem druhé světové války, brzo bude zase výročí, nebo to je. Vždyť tam do Wehrmachtu museli narukovat i mladíci pod 18 let. Jo? Vzpomeňme si na to video, jak Hitler poplácává ty chlapečky. No, ano, to byli 14-letí kluci. 14-letí kluci. To byl zločin a to Německo utrpělo obrovské ztráty.
v té mužské sestavě. A teďka byl celý rozbitý. A kdo obnovoval to Německo? To byli často kluci 15, 16, 17 let. Jo? A protože část třeba 10 000 Němců obnovovali, to vím bezpečně, protože jsem tam byl, Kemerovo na Sibíři, kde byli jako zajaci, ale umožnili jim, aby stavěli domy, aby tam i zůstali. To Německo obnovili ty mladí a dokázali to, přestože do poslední chvíle byli pod vlivem Goebbelsovské propagandy, měli vymývaný mozky a najednou uviděli ten svět, jaký je, a byli schopni velmi rychle se stát plnohodnotnou generací, která zvládla tu obnovu Německa. Což já považuji za jednu z nejsvětlejších etap toho Německa. Myslet si, že naši mladí to nedokážou. No dokážou. Prostě z těch, kteří mají vymýty mozky, si budou dělat legraci. Ti můžou dělat krátkodobou, běh na krátkou tráť, ale ti mladí, přemýšliví, kterým je dneska třeba i 10 let a už začínají chápat, o co jde, protože mají obavy z budoucnosti, začínají přemýšlet, tak ti dokážou tu národní identitu uchovat. A zase někdo řekne, že jsou příliš velký optimista. Ne, záleží na to, jak se opřeme v tom, v čem je naše síla. Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, zdraví vás ze vás Moravy. Zdravím i vašeho hosta. Děkuji. A jenom když jste mluvili o těch pohlavích, tak já bych se strašně ráda nějakého politika zeptala, který to propaguje, aby mě všechny ty pohlavy vyjmenoval, abych se teda poučila a řekl, co to je. Já se zase těším na ty záchutky, kde budou moc chodit ty, co budou moc šmírovat holky. No. Teď jsem já se budu vydávat za nějaký to, já se to naučím, budu se za to pohlaví vydávat a budu tam chodit šmírovat holky. No to jsou ty unisex zásoveny. Ono se všechno špatný může obrátit v dobrý, že jo? No já myslím, že já třeba jako žena bych teda nešla na takový záchod. Já bych se prostě bála jít na záchody unisex, kde jako bych mohla... Já taky doufám, že tam budou chodit jenom sami dávačky. Tak a já mám jeden dotaz. To jsem jako udělal legraci, jo, ale ono to povede k těmhle úplně pitomostem, jo, to je naprosto něco násilně roubovat do reality, z toho nemůže vzejít nic jiného než blbost. No tak vidíme to v Americe, že tam vlastně bohužel už spousta těch mladých lidí se nechala přeoperovat a pak vlastně vystupují teďka s tím, že udělali chybu, ano. Že to bylo jako módní, že chtěli zapadnout, chtěli být zajímaví třeba. A tak se nechali přeoperovat a teď toho litují, no. Jako mladí jsou bohužel ovlivnitelní. Ale já mám jeden dotaz k tomu, jak jste mluvil o tom, že vlastně, když nebude ta práce v budoucnu, když nahradí lidi stroje, že bude práce v sociálních službách. A vlastně mám otázku k tomu, že tam je ale problém, kdo by to zaplatil, protože když lidé přijdou o práci, nebudou odvádět. No to je úplně jednoduchý. Máme tolik skupin lidí, kde všichni jsou reintegrovatelní, ale to jsou vyloučené skupiny, jak jsem říkal, z důvodu majetku, jiné etnicity, nešťastného životního osudu a podobně. A tam lidé, kteří se budou vyznačovat určitou empatii, budou mít splnomocnění těm lidem pomáhat a zapojit je do něčeho, budou mít něco jako misijní roli, může to být spojeno i se skutečnou roli třeba, i víry, jo, to se nevylučuje, ale budou schopni část těch lidí vtáhnout do ekonomického procesu, čili do toho, aby ti lidé byli schopni se vzdělávat, dodržovali určitý životní rytmus, nacházeli svoje uplatnění třeba v oblasti služeb, jako jsou holiči nebo jiného typu, tak to je přece takový ekonomický přínos, že než já, abych držel bezpečnostní složky, aby tady nedocházelo k nepokojům, než abych vyplácel sociální dávky, tak já udělám z toho člověka někoho, kdo začne plnohodnotně fungovat, že si vydělá na sebe, no tak to je takový ekonomický efekt, že já z toho ufinancuju toho člověka, který takovéto služby je schopen poskytovat. A spousta lidí v sobě třeba takovouto schopnost rozpozná. A když tu schopnost budou mít a budou mít oporu ve státu a budou mít oporu, aby ty lidi, kteří takto získají, zapojili nějakým způsobem do toho společenského dění, včetně tého ekonomické roviny. No tak to je přece produktivní činnost velmi výrazná, která si zaslouží, která se ufinancuje sama. No jo, pane docente, no jo, ale paní říkala, že terciální sféra negeneruje zisk. Ta ho spotřebovává, ale to jenom to přeto. Říká, ale kdo vyrábí zisk? Fabriky jsou, ty
To tak přece není. To jako kde jsme to získali, že terciální sféra nevytváří hodnoty. Hodnoty nemusí mít jenom materiální podobu. Hodnoty, to přece, jestli já sním obložený chlebiček, který mě způsobí nějaký chuťový vjem, nebo někomu dobře namasíruju záda, takže ho přestane bolet hexenšlus, nějaký ten, nebo jestli já někomu dám smysl života, no v čem se liší tyto hodnoty? Chuťovej požitek, spozření něčeho, odstranění bolesti díky masáže nebo nalezení smyslu života, ten konečný efekt. To se něčím liší? No neliší, proč říkáme, ale člověk proč musí my říkáme, že jedno vytváří hodnoty, respektive získat, druhý nevytváří? To já bych neúplně nechápal. My budeme žít v prostředí ekonomiky produktivních služeb a produktivní spotřeby, kde všechno to, co bude člověk prožívat, spotřebovávat, se bude měnit v jeho schopnost něčím společnosti zase zpětně přispívat. A tomu budou přizpůsobeny i ekonomické vztahy, i politická nastavba nakonec. Mně myšlo to, jestli je to jako ufinancovatelné, protože já teda nevím, jestli ekonomika, která bude založena pouze na službách, vlastně může fungovat. A když jsou ufinancitovatelné takový prasárny, jako jsou války, když jsou ufinancitovatelné takový prasárny, jako je slepá ulička elektromobilů a podobně, tak to, co má konec konců ekonomický efekt a minimálně zatěžuje životní prostředí, je skutečnou ochranu životního prostředí, tak to bude ufinancovatelné úplně bez problému. Tak to jo, no. Tak budeme věřit. Tak budu věřit. Tak přesně, jo, tak já přeju pěkný večer. Nevěřit, přesvědčovat se, přemýšlet. Přeju pěkný večer a budu poslouchat dál, ano? Ano, dobrou noc. Zapamatuj, tak. Máte jenom neukončené celoživotní vzdělání. To máme všichni. Tak, no, tak zatím přeju hezký večer, nashledanou. Nashledanou. Tak já jdu dál. Dobrý večer. Pan Macron telefonoval s panem Putinem kvůli olympijským hrám v Paříži. Nevíme proč. 10. až 26. května je mistrovství světa v hokeji v Praze a v Ostravě. Co když tam nějaký Američan zakopne? Viník se najde hned. Než někdo zničil Nord Stream, byl Scholz v Americe. Teď tam byl Fiala a dokonce u CIA. Nemyslíte, že by se to někomu hodilo, aby se během mistrovství světa něco událo? Hlavně je to před volbami do EU a USA potřebuje důvod, je schválení těch 60 miliard pro Ukrajinu. Děkuju za odpověď, píše paní Milena. Ano, no tak provokace hrozí vždycky. Jak možná jste zaznamenali, tak neustále dochází k pokusům o útoku na Záporožskou elektrárnu a svesto na Rusy, no ale to už je ten svět už je poučený. Já si pamatuju, jak byl ten první skandál, kde to Rusko bylo téměř jasným viníkem, že to odstřelovalo. A já jsem tehdy na základě normálně zdrojů z veřejných jsem doložil, že ne. A dneska už jako je Zelenský trapnej tím, že se snaží předtím to bylo v Sýrii použití nervového plynu, že jo, to bylo taky jedno. Ano, jsme v období pokusu o vyvolávání nejrůznějších provokací. Ta veřejnost začíná být imunní. Já tady vždycky a budu znovu a znovu na to apelovat. Podívejte se na druhý díl Vinetua, to je ten Vinetu Rudy Gentleman. Jednak já ho používám jako příklad toho, když v Německu zakázali pro údajný rasismus tyto filmy, tak vystoupení poručíka Melvilla, syna náčelníka pevnosti Niobara, pokud si pamatuju, což byl Terence Hill, on ten geniální režisér Rayman, nebo tak nějak se jmenoval, tak uměl, tam vybrali Klause Kinskýho, že jo? Tam vybral Terence Hill a spoustu dalších herců, kterým dal budoucí perspektivu. Tak si vzpomeňte na tu scénu, když ten největší gauner, který tam je, mám dojem, že se jmenuje Forrester, tak aby zase obnovil válku mezi Indiánama a Bílejma, tak zmasakruje tu kolonii, ten konvoj těch osadníků, co tam jedou, že jo? A aby to svedl na Indiány, nechá tam šípy a podobně. Pamatujeme si tu scénu. Že jo? Ano.
No toto je hrozí, ale teď je potřeba, aby aspoň na úrovni, aby nebyli blbí jako ten náčelník pevnosti Neobára, který okamžitě pro něho to byli rudí, ty víní, že jo, co to udělali, tak aby byl aspoň tak inteligentní jako ti, kteří pochopili, že to byla jasná, jasná provokace s cílem prostě uchránit si svoje naleziště ropy. Ono se to krásně všechno v té historii opakuje, tak aspoň ten Vinetu rudý díl, aspoň aby na téhle úrovni těch, kteří tehdy pochopili, že to byla provokace, to je nejlepší prevence. Čím více lidí se nenechá vtáhnout do toho, aby uvěřilo v provokaci, tím je hrozba provokace menší. A to záleží na každém z nás, zda vytvoříme takové podmínky, že by bylo zřejmé, že něco podobného neprojde. Ale to jsem, oni opravdu zakázali v Německu promítat firmy májovky. Byla tam diskuze, byla omezená to promítání ve veřejných zejména prostředcích a bylo to argumentováno tím, že jsou to rasistické filmy. Já vidím toho Terence Hilla, teda toho poručíka Melua, který říká, ve všech rasách, ve všech národech jsou lidé dobří a zlí a jde o to, aby se ti dobří spojili a například toho si vezme indiánku. Rybanu, po které slintá, protože to je docela hezká kočka, navíc je to běložka natřená trošku, jo. Ale jinak ta myšlenka toho je silná, jo. Všechny ty díly jsou skvělý. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové, děkuji za opětně kvalitní pořad. V dnešní době máme smůlu, že všichni koukají do mobilu a důležité věci je nezajímají. Pak se podívají na televizi a je rozhodnuto. Nejsme schopni vybrat na svobodné rádio měsíčně 100 000 korun. Jako akční společnost padáme na dno. Smutné, ale bohužel pravdivé. Zdraví vás Michal 62. No jo, tak to je takový povzdech. Jinak, když jsme u toho, tak já jsem včera úplně náhodou jsem si vzpomněl na ten film Stalo se za bílého dne z roku 61, jestli se nepletu, s Hansem Riemannem, já jsem ho vždycky hledal jako Riemann, jako toho matematika, on je Riemann s umlautem. To Stalo se za bílého dne, tak jsem si ho pustil a zase jsem byl unešený tím, jaký se tehdy točili filmy. A jestli si vzpomínáte, tak Hans Riemann se tehdy stal po Jeanu Marém a Žeraldu Filipovi Miláčkem českého filmového publika, byl tady na návštěvě, protože hrál ve dvou německých filmech, to bylo ty Stalo se za bílého dne a Muž, který prochází zdí, jedno bylo o sériových vraždách a Drsňárna, druhý byla komedie, ale on byl docela fajn herec. Já si na něj pamatuju, na Hanse Riemanna. No, tak pro nepamětníky, pro pamětníky, když si dáte na YouTube Stalo se za bílého dne, je to film, který je zajímavý z hlediska doby, jak ji prezentuje. To by se třeba dnešní mladí dívali, jaký to vrhá pohled na tehdejší dobu. Ale je to i detektivně zajímavý. Je to prostě klasický krimi, kdy on vyšetřuje sériový vraždy děvčátek a je to hodně dobrý film na tu dobu. Tak oni točili v té době pěkně. Já jsem si nedávno právě pustil Ďáblova past se to jmenovalo. Je, Vláčil, no to je návrh. Vláčil, ano, skvělej film. Olmer v jedné z hlavních rolí. Ano, ano. A skvělej Macháček. Macháček, já jsem autentický kostel ve Sloupu, jo, to se skutečně točilo ve Sloupu v tom kostele, což je kousek od ty Ďáblovy pasti, jo. Ale od Zukalova mlejna. To je skutečně mlejn, to nebyl kašírovaný, ten je v obci Holštejn, u holštejnského propadání. Tam tomu se říkal Zukalův mlejn, protože Zukal se jmenoval ten. Já jsem tam přespával na tom mlejně. Po ním není podnorná řeka, ta je o kousek dál, ale jinak je všechno autentický. I ta role těch přemýšlivých lidí tehdy, jo. Ano, přesně tak. Ďáblova past je skvělý. Když tam Macháček má ten militantní projev, že jo? A říká nakonec, kdo vyšel z toho, když mu hořela tak dál, tak běžte a to Ďáblovo hnízdo vypalte a cokoliv na to učiníte, od Boha jest. Ano, jo? Ano. A teď ti lidi, kteří jsou jakoby ten omezený, loupej národ, jo? Tak oni pochopili, že tady už pan farář to přehnal, že tady mluví za něčí zájmy, které nejsou jejich a teď tam všichni před ním pokleknou a on tam stojí jako blbec. Jo? Tak
Vememe... Jediné, kdo chce jít, tak ten z těch poskoků, tak, se, tak tam jako, že půjde a ti, kteří jsou kolem něho, to je nádherná silná cena, ho vezmou za ramena a stačí ho k zemi a usmívají se, takže vědí, o co jde. To je hodně dobrý film. Ano, je, je, je. Poslední otázka, protože máme 9. hodinu. Dobrý večer, pánové. Co? Myslíte si, že premiér Fiala má tušení, co znamená Lafferova křivka? Myslíte si, že je psychicky normální, když svoje názory na Evropskou unii otočil oproti názorům na začátku své kariéry o 180 stupňů? Děkuji za hezký pořad, Jana z Pardubic. Já si myslím, a teď řeknu svůj názor, není to můj pevný názor, ale obávám se, že ono to funguje tak, že když se necháš, když dostaneš inside informaci a zařídíš se podle ní a chováš se podle ní, tak jsi úspěšnej. Když použiješ vlastní rozum, tak jsi neúspěšnej. Já jsem znal několik lidí, se kterých jsem měl tady diskuzi, oni mi říkají, ty nám špatně radíš. Já říkám ne. Já vám neradím, abyste dělali kariéru. Já vám radím, abyste chápali, o co jde. A ti, kteří to podřídí kariéře, tak postupně v tom svým mozku a později, který se mění v mozeček, potlačí schopnost samostatného rozhodování a úplně v nich atrofují ty původní schopnosti, které třeba i měli. Já si myslím, že tam dochází k určité výrazné atrofii mozku ve snaze splnit předpoklady kariérní, čili že budu úspěšný, když se nechám řídit pokynama. Že to je osobní tragédie těch, kterých mu to došlo. Ty, kteří to řešili jiným způsobem, poznáme podle toho, že si uchovali vlastní autenticitu myšlení a ten kompromis s realitou řeší požíváním alkoholu. Jo? A to je příklad dvou politiků. Jeden je ve vládě a uchoval si vlastní rozum a občas proti němu jsou silné útoky. A ne, že to, oni se obávají, lupci, ale mě je vždycky sympatičtější člověk, který si uchová svoji vlastní identitu i za cenu toho, že jako nárazník mezi tím, co se po něm chce a to, jak to chápe, používá třeba ten alkohol. Jeden, který je jakoby v ně politika, už ho tam nechtějí pustit, to jeho jméno už padlo, a druhý je člen této vlády, asi každý mu je taky, je o co jde, ale jinak. Ti lidé skutečně nechali dobrovolně atrofovat své myšlení, aby mohli dělat kariéru. Je to osobní tragédie. Je to osobní tragédie. Tragédie národa. A tragédie... Mě čeká horší věc. Podstatnou část z nich, až skončí tady v téhle ty svý zabedněný fázi, nebo jak bych to řekl, vymitý fázi, tak ten mozek má velkou regenerativní schopnost. Oni patrně začnou vracet. A tady jsou lidé, kteří říkají, jak je potřeba je soudit a tak dále. Já bych se na ně vykašlal. Jim začne docházet, co způsobili a tam si prožijí to skutečné peklo. To oni ještě teďka vůbec netuší. Netuší. Jo, nechejme je vlastnímu osudu. Jako, je nečeká. Jako, ale zase ti, kteří dokážou tohle pochopit, vyrovnat se s tím, tak před těma já budu smekat, jo? Ale člověk by neměl brutálně zasahovat do lidských úsudů. Když někdo takhle zblbl, je to spíše nemoc, je to jeho problém. Tak, pane Valenčíku, máme po 9. hodině, musíme končit. Děkuju, že jste si na nás udělal čas. Je to vždycky přínosné a omlouvám se všem posluchačům, jejichž SMSky jsme nestačili probrat, protože se jich potom sešlo hodně. Takže na některé já se budu snažit odpovědět aspoň z mé pozice. A pana docenta Valenčíka zase za nějaký čas určitě pozvu. Takže děkuju. Díky moc. Já bych řekl na závěr téměř fučíkovsky, lidé čtěte. Ano. Ale teda hlavně můj blog, jo? Ano. Tak jo, musí, dobrou noc. Musím se pochválit sám, protože to za mě nikdo jiný neudělá. A to je přesně tak, ano. Jo? Ano, takže jo, dobrou noc. Tak vážení posluchači, já se s váma taky loučím. Zítra se neuslyšíme, protože, jak už jsem říkal, jedu pro Soňu do lázní, do Hodonína a znáte všichni, jak to vypadá na D1, takže nevím, jak se budeme vracet. Takže se uslyšíme až v neděli při mým pravdivým čtení a potom v pondělí, kdy tady přivítáme dalšího milého hosta Vladimíra Štěpána. Takže ode mě je to všechno
A na závěr si dáme takovou krásnou písničku z ještě lepšího muzikálu, který já považuji za nejlepší muzikál, který jsem kdy viděl, a to je Noc na Karlštejně, a dáme si tam duet Hanzlíka a Kolářové. Dobrou noc.